Tak jo, jdeme tady tuhle špíru pro gymnastí, kterou si protáhne Jakube. Opravdu. Jak jsem říkal, prolizečka pro obezní lidi. Tohle jako normální ta posilovna. Ano. A využitelné či nevyužitelné? Nevyužitelné. Pište nám odkazy, nebo podkazy. Odkazy. Palec nahoru. Tak jo. Nebo palce tady se už presla noha, no. Tohle to je opravdu nebezpečné. Jo, tohle jako normálně. No a teď cesta dolů. To už je samozřejmě jako proti gravitaci. Nebo vlastně spíš z gravitací. Spíš gravitační, kolega tam Tady nahoře máte pořádný výhled na skatepark nebo na celý malý hřiště. Tady reporterko, ty nejsi žádný moderátor, jo? Teď mluvíš jako debil. No, Nějaký Ital. Tak dobrý. Naštěstí to stojí na dobré půdě. Naštěstí to stojí na dobré půdě. Naštěstí to stojí na dobré půdě, jo? Takže to jako funguje. Takže tady profesor nejlepší. Celé od kamenu to tady je, víte? No tak jako divíš se, když to tady je 5000 let. Tak jo, teď jdeme na houpačky, ty jsou prostě vždycky nejlepší. Izzy, jdeme tam se koupit na výstřelky. Tak jo, takže houpačky se odkládají. Běžíme. Koukněte se na to. Tohle je prostě největší exkurzor. Víme, kdo tam je. Tak jo, Amazing Peppa, Kuba, Horák. Tady je ta naše na kolotočích, jaké točí. Tady taky, ta, která točí. Tady jsou dva magoři, který si tam užívají své nejlepší léta. Říkají si, že lidi asi protože nemají to tam magoči. No nemají prostě žádné zkušenosti s ženami, takže tady těmto... Nebo nějaký na videa. No takže jako... Koukni... Ježišmarja. Oni si tady zlámou... Takže Amazing Peppa je naše hvězda měsíce. Neboli borec nakonec. A trsačka pro nejlepšího